Ten můj kanál by mohl být i o vaření. To není dobrý. To není dobrý. Křičel jsem na lidi, zvyšoval jsem na ně hlas. Omezu s doutníkama, přátelé. Uá, co to je, bolivár? To je bolivár. Je, co to je? Ježiši. To je za 8000 jeden kus? To jsou investiční doutníky. To je na investici tohleto. Přátelé, jedu tady dneska na letiště, vezu maminku do Vietnamu. Akorát nejedeme normální cestou, nebude se odbavovat v terminálu číslo 1, ale v VIP vstupu, jo. Tak, tady jdete rovně, zákaz vstupu, ale VIP Services Club Continental, jo. Brutální služba, fakt dobrý, sledujte, jo, snad mě pustí. 5 minutes later. Jedete rovně takhle a tady zaparkujete. Můžete si tady zaplatit parkování, jo? Ročně to stojí jenom 200, myslím něco. Ale to je luxusní, podívejte se. Jo, tady to zapíchnu na špiňáka, tady. Mistr už si to ujme. Takhle tady. Dobrý den. No, pěkný to tady je. Jo, to vemte takhle. A krabici. Jo, krabici, ona má krabici, no. Nevím, proč Vietnamci cestují. Máme krásný kufry a ona si tam dá krabici, no. To je strašný. Tady za chvíli odbaví, tady takhle. Jsme tam sami? Ano, no, budete super. Tady sami. No, super, podívejte se, jak to tady vypadá, krásný. Tohle tak takhle to vypadá, jo. Já tady můžu být na špiňáka, já nikam neodlítám. Ale fakt pěkný to tady je. Mamka v klidu, nemusí se vůbec stresovat tady, jo. Krásný, jsme tady sami, za chvíli nám sem pošlo čišníka, tady bouchnem nějakým šampaňský. No, voda, chlás, všechno zdarma si myslím. No, zdarma. Platil jsem za to, že jo. No a ta služba funguje tak, přátelé, že zaplatíte za vstup, tady stojí to 5-6 tisíc korun. A 15.45 jí odlítá letadlo, v 15 jí odvezou, je tady kontrola, odbaví jí. Ona tam pojede za chvíli autem, Mercedes se mi tam odveze přímo pod letadlo a oni jí dají lepší místo na sezení. To je brutální, to je fakt dobrý. No, dobrou chuť přeju. Jo, můžu dvakrát kafe? 100% nějaký větší, menší lungo, espresso? Lungo, děkuju moc. Jasně. Dobrý, sice neletím. A dám se. No, pěkný to tady. Pěkný. To je super. Krásný. Přátelé, teď jsem odvezl mamku na letiště, jo. Se ptáte asi, proč kouřím takový malý jebky, jo. Omezu s doutníkama, přátelé. Už to kouřím 4,5 roku v kuse. A každý den si dávám 3 doutníky. 3 doutníky každý den, 4 roky v kuse. To není moc ideální. Sobota, neděle, bez přestávky. A když to přeženu a mám náladu, tak si dám i 5 kousků, že jo? A omezuju, no. Omezuju z 3 na 1. Ráno jsem si dal jedno takový menší torpédo, 13 cm, jo. Snažím se to omezovat. Prostě myslím si, že s tím přeháním, jo. To není v pohodě, ne? Že bych se bál o svoje zdraví, ale prostě... Co je moc, to je moc, no. Vždycky jsem si myslel, že když řeknu z den na den, že přestanu kouřit, tak to dám, ale zkoušel jsem to pár týdnů před a bylo to strašný, jo. Prostě bylo na mě vidět, že už jsem byl prostě nervózní. Že jsem začal klepat takhle. A že jsem byl jako náladovej hodně, jo. Křičel jsem na lidi, zvyšoval jsem na ně hlas. A žena mi na to říká, hlásko kurva, zapál si pro boha. A hlavně ten pocit, že ti vlastně něco chybí, víš. Po obědě jsem si dal vždycky, doutněj se a teď nejenom po obědě, když si nedám, tak mám pocit, že něco chybí prostě. Nechci vám tady hrát závisláka, jo, ale v jednom doutníku je prý více nikotinu, než jako celá krabice cigaret, jo. Strašný, takže jako snažím se omezovat. No a teď jsem vezl mamku, přátelé, na letiště. To je něco neskutečného. Jmenuje se to VIP Services Club Continental. Vy za to zaplatíte. A proč to tak je? No tak většinou, když třeba někdo lítá, jo, pravidelně to nic neříkám, ale třeba jednou za rok, tak lidi jsou prostě nervózní, jo, že nepřijdou včas, jo, před odletem a nebudou mít dobrý místo a co když nestihne let, musí zase znovu zaplatit, stojí to dost peněz a jsou prostě nervózní. No, když jste Vietnamec, mamka je Vietnamka, že jo, neumí ani česky, ani anglicky, tak ten stres musí být hrozný pro ní. Tam vlastně vy tam přijdete a no stres, sedíte
A jakmile lidi začnou nastupovat do letadla, tam bude kontrolní přepážka, zkontrolou vás a hnedka nasednete do auta a oni vás odvezou přímo pod letadlo. Takže jako super služba, moc se mi líbí. Pro dva to stojí 11 000. 5500 stojí na pro dospělého člověka, včetně DPH. A myslím si, že to jako kdybyste zaplatili za zážitek, jo, to je jako super, jo, že vlastně dovolená, nechci říct, že to je biznis, jo, ale že dovolená začíná už v době, kdy vlastně přicházíte na letiště. Moc pěkný, moc příjemný, moc příjemný. No a doporučuji si to vyzkoušet. Odkaz vám tady pošlu do videa, tak si to pak vyzkoušejte, jo. Může to být jako dárek někomu, za mě je to super. Myslím si, že ti pánové, co tam byli, tam mě poznali z TikToku, nebo nebo odkaď. Byli ke mně hrozně milí a vůbec jim nevadilo, jak jsem to natáčel. Předtím to řešili v minulosti, že nesmím natáčet a tak, ale teď jak mě viděli, tak jim to nevadilo. A jinak jako, je to dobrý, jo, nedělám žádnou reklamu, nezaplatili mě za to, abych jim dělal reklamu. Hlavně, že moje mamka má radost, jo. Samozřejmě mamka by nikdy nic takového nezaplatila, jo. A jenom kvůli vstupu na letadlo, kdyby zjistila, že musela zaplatit 5500, by mě zabila, jo. 5 minutes later. Jdu domů a podívejte se, jak to tady mám brutální, jo. Kancelář mám tam nahoře a sledujte. 6 kroků. Sledujte, jo. 6 kroků a jsem kavárně. To je co? To jenom natočím, já už jsem dneska youtuber, tak to snad můžu natočit dneska. Jo, jsem youtuber. Dobrý den. Jdu si tady koupit něco pro ženu. No, podívejte se, jo. Kolik tady mají dortu, jo. A teda to nejsou dorty. Deserty. Teda, ne, co to je. Pořádku. Co bych si dal, tak ženě chutná tohle. A tohle je co? Tady to. To je lepidlo. Jo, to se nedá jíst. Ne, glukóza je to, takže jíst se to dá, ale... To... Lepidlo se dá jíst, jo, tohle to. Tohle je to z glukózy dělení, to znamená z cukru, ale jíst se to dá, ale trošku dost to lepí, takže mi to nejde. Ale jako neublíží to, no, právě to zalepí. Ne? Co byste doporučil, pane? Pivo. Ne, pro ženu. Mango je takový dobrý, jestli to je jako jiný než ten... Jo, dáme mango, vypadá to krásně. No, přátelé, doporučuji Archa Černá Madonna. Nakoupil jsem a půjdu zpátky. Slečno, otevřete mi, prosím, děkuju. Sledujte, jo, jak je to náročný tady, jo, abyste se tady nestratili, jo. Jdu do garáže. Pip, jedny dveře, druhý dveře. Třetí dveře, čtvrtý dveře, po schodech. Ty jo, to je brutální. Šestý dveře, sedmý, osmý. Přátelé, a jsme tady. Koukejte, jo. Jsem musel vyvětrat, jsem dneska v tom kouřil. A je to nekuřácké auto. Přátelé, spoustu lidí se mi vysmáli, že mám odřený kolo, jo. Já vám jenom ukážu, jak je to moc náročný, jo. Já vím, že kdybych se soustředil, tak bych ty kola neodřel, ale ukážu vám garáže na Praze 1, jak to tady je, jo. Sledujte, jo. Tamhle zatáčka, jo. Tady sloup, jo. Ty vole. Ježiši. No, já bych to dal na jednu otočku, jo, ale dobře. Tak sledujte, jo. Tady, jo. Tady ta malá díra, jo. Já musím couvnout. Jo, tady to vidíte, jo. Je to není v pohodě moc, jo. Tak přidám, sledujte. Takhle se to odře. Když otočím volantem, takhle. Tak to ukazuje, že tohle je v pohodě. Takže já vlastně se ani nedívám ven. No, a tady, vidíte to tady? To je tohle. Vidíte, v pohodě. Tak, blížím. Ukáž? Já. Dobrý. Samozřejmě tady bude spousta odborníků z řidiči tady na TikToku, na Instagramu, na YouTubeku, jo. To mě zhejtí, že jsem totální amatér. Jsem, jo, ale co mám dělat, víc co? Teď vám ukazuju pomalu, jo, většinou to tam beru driftem, jo. Ale koukej, tady další. Bruser, tyhle. 5 minutes later. Jinak jedu teď na ulici Dlouhá, je tam moje oblíbená restaurace, Naše maso. Tam prodávají maso a uzeniny. Můžete si tam nechat uvařit rovnou, anebo koupit si kvalitní stařenýho stejka a doma si to udělat. Dneska budu vařit doma, i když venku strašně prší, je 17 stupňů, budu grilovat, jo. Uzavírám sezónu, jo, grilovací.
A vedle toho je La Casa de Habanos. To je doutníkový klub a koupím si doutníka. Omezu s doutníkama, přátelé. Dobrý den. Já si tady natočím, děkuju. Já si vezmu domů na grill něco pro dva, třeba ten kus. To je Bentley a tohle je Rolls Royce, jo? Tohle je Rolls Royce, tohle bude Bentley, pane. Já si dám Bentley dneska, nemám... Dneska jenom Bentley. No, to bude stačit tohleto. A to, má kolik, to má kolik kilo? Která se vám líbí víc? Máte radši větší to oko? A nebo je to pro dostajšího? No, s tím tukem. Stačí to pro dva? Pak žen nebo... No, já se ženou. Já myslím, že jo, krásně. Jo, jo. Když urmáte nějaký hezký salátek, 700 gramů. Jo, kolik? 700. To je málo. To je málo. Tak přihodíme k tomu něco. Máte... Jo, tady ty párky. Něco pro ženu? Jo, něco pro ženu. Jakože mý pro dostajšího. Jo. Přátelé, podívejte se, co tady má, jo. Prosím? Ne, nemá. 300 gramů, 270. Dneska nebudu kouřit a tady je ten obrovský humidor, jo? Říká se tomu walking humidor. Něco do auta, něco... Něco do auta, kubánský. Wow, jo, klidně. Wow, co to je, Bolívar? To je Bolívar. Co to je? New Gold Medal. Cože? Cože, ježiš, to je... New Gold Medal. No, skrytý. Centro Finish. Jo, to stačí, jo, super, no, ideál. Uh-huh. Ukáž mi nějakou limitku. To je krásně. Ježiš, ukáž. To pozor, opatrně. Ukáž. No chlucho. Tyjo. Ježiš. To je 25 aniversáře. Yeah. No, to je za 8000 jeden kus? Je 7500. No, možná. Vidíte, no, to je 7500, já myslím. Krásný. Uh-huh. To je taky limitka, jo? Maduro, ne? To je La Casa de la Manos. Jo. Pojď. To je brutální, ukáž. 20. Ježiš, ta krabice, ty. To je krása. To je krásný, ježiš. Ukáž. Jo. Podívej se, tady ještě jen. To jsou investiční doutníky. To je na investici, tohleto. To mi bylo líbilo hodně. Já jsem byla hodná. Prostě já beru jeden pro tebe. Gloria Cubana. Gloria Cubana. To jsem neslyšel nikdy. To, máš to tady poprvé, ne? Ne? Ne, Gloria Cubana nemáme popelný, to je Olla de Montero. Jo, to má modrou barvu. Mhm. Uh-huh. To je bomba. Já ti beru jeden doutník, tohle já mám doma. Fakt, jo? Ano, jako ty nahundat, protože to je... Kolik stojí taková krabice? Krabička to stojí 24,200. No. Wow. To je starší 16 kubánka, ale bomba, podívej, jsou krásné. To rozbavuje celé. No, ukáž. Ty. Oho, to se neviděl nikdy. No, to je krásný, to je starší z nás kubánka, ale opravdu vynikající. Já ti beru jeden pro tebe. Tak přátelé, jo, neuvěřitelná služba tady, je to tady krásný, jak se to tady jmenuje, La Casa de... La Casa de la Manos. Ano. Podívejte se na tady ten katr, jo. To je něco neskutečného. No. Krásný, fakt luxusní, jo. Můžete si tady sednout, dát si tady doutníka v klidu, ale dneska si dám fauče, no. A je to nekuřácké auto. Omezu s doutníkama, přátelé. Pohoda, přátelé, dávám si v autě. Ono stačí pak potom zaplatit nějaký ozon a zabije to všechny bakterie. Žádný smrát a hlavně tohle auto. Tady toho dělníka už si chci nechat, jo. 5 minutes later. Tak přátelé, jo, ukážu vám, budeme dneska vařit. Tohle je pro ženu a tohle je pro mě. 60 dní stařený steak, jo, jsem to koupil. Mám na to i tenhle teploměr, jo. Vidíte, je tam 18 stupňů. Tohle je potřeba zapíchnout úplně do konce, úplně dovnitř, jo, aby to nekoukalo. No a jdem grillovat. Přátelé, ten můj kanál by mohl být vlastně i o vaření, jo. Umím jako vařit, ukážu vám a umím to hlavně jednoduše předat, jo, sledujte, jo. Tak přátelé, je tam 300 stupňů, jo, jdem to tam hodit. Tak, jemně s tím masíčkem, přátelé, jemně s tím masíčkem, tak. No, hotovo. 5 minut takhle a z druhé strany 5 minut. Jo, kusero, on to hoří. Ježiši, ty vole. Ten můj kanál by mohl být i o vaření. To není dobrý. To není dobrý. Umím jako vařit, jo, umím jako vařit.
otočit. Počkej, to není dobrý. Umím to hlavně jednoduše předat, jo. Okay. Jo, to mám na hovno grill. Přátelé, takhle to dopadá, když máte nevyčištěný grill, jo. Je potřeba to polejt. Tak. No, otočím na druhou stranu. Pohoda. Nic se neděje, trochu půlí nevadí. Musí tam být trochu ty rakoviny, jo. Jinak to nebude dávat smysl.